Zdravím vás z Ústecké zoologické zahrady. 18. května jsme společně slavnostně otevřeli novou průchozí expozici klokanů. Jmenuje se Bongabura a nese se v australském duchu. Pojďme se společně podívat, jak to v ní vypadá. Vstupem do expozice je takzvaný slab hut, což je tradiční obydlí australských kolonizátorů. Uvnitř můžete nejen vidět, jak se v slab hutu žilo, ale také slyšet a cítit. Tak, už jsme toho ducha Austrálie nacítili a teď se jdeme podívat za zvířaty. Po vstupu do expozice si můžete všimnout nástěnných malek. Je to takzvaný rock art a jsou přesnou kopií maleb původních australských domorodců. Velkým problémem australského kontinentu jsou invazní druhy zvířat, jako je například králík divoký. A i toho můžete v našem výběhu vidět. Dále můžete ve výběhu spatřit a kouknout se přímo do očí, například klokanu horskému. A kromě klokana horského tady můžete pozorovat i klokana uru. A v naší nové expozici můžete navíc obdivovat vzácné araukarity, což jsou skamenělé stromy, které zde nechal umístit pan doktor Heinrich Lumpe, zakladatel Ústecké zoologické zahrady. A pozor, naše expozice je jednosměrná, proto vyjdeme tudy. Doufáme, že se vám naše nová průchozí expozice klokanů bude líbit. Těšíme se na vaši návštěvu.